Z toho udělá jednu velkou hroudu. Myslíš tyhle hrudky? Vypadá, že se vysypali kuličky, tyhle. Tak to, ne, to se uděláme. Je to krásný. Je takový živý, viď? To pojď. Ale ty víš, jak to chutná hnusně, když ti ho přijde do tlavy, tyhle. Nevím. Já jsem ještě Čum, tyhle, tak když tam nasypal polistyrén, kuličky. Jo, tak já jako to tam mám. Co jsme do toho všechno dali, bude to hodně, nebo? Zkusíme, ale uvidíme. No, tak hele, já mu to tam budu dávat úkol. Hezký zatáčky, tohle, ke věži. Ale končí, vole, jinak to zase udělá kuličky. No kuličky tam budou taky tak, tož mi to řekni. No, ale tam jsou tam zase kuličky. Na to stranu. Zachytrej, vole. Ale Ne. nedusíte ti to tam už nějak dlouho. No bylo by potřeba se na to podívat, když tak podlejt. Já teďko dokoukal ten film. Ještě minutu a půl. Jestli se to nepálí. Děláš to jako proč? Ještě se to nepálí, ale podle by to chtělo. Já tam za chvíli jdu. To bude stačit. To bude má být malinko připálený, to bude akorát. Paráda. Jasně. On neví, že natáčím. Ano. Co? Jo. No, ty jsi vlastně byl u toho, veď? No bylo vlastně, ne? Neblbý. Jsem volala bola. No, tak jo. Já jsem bejk vlastně, to je pravda. Prostě. Ještě koule mám, vole.